Hezký den, milí diváci, vítejte u dalšího premiérového dílu pořadu Halo, tady Relax. Věřím, že jste už nasáli tu pravou podzimní atmosféru a vyhýbáte se podzimním depresím. Pokud vás ale ta podzimní špatná nálada neminula, tak vám prozradíme, jak s ní bojovat. Ale nejenom to, pojďme se společně podívat, co všechno vás v tomto díle čeká. Poradíme vám, jak zatočit s podzimní depresí. Čím ještě bychom se mohli tak nějak nabudit? Najít si novýho partnera? Budeme odpovídat na vaše otázky. Ukážeme vám, jak vyzdobit podzimní domov. Vlastně okrájela tuhle floristickou hmotu. Vladimír Hron vás pozve na vánoční turné. Bude vlastně největším koncertem celého turné a tam nás bude 205 na jevišti. Michal Kavalčík vám představí nový muzikál Adéla ještě nevečeřela. Ještě jednu vestu a sako. Dozvíte se, koho tento týden vyspovídá Honza Dědek. Ne, já jsem tu slyšel desku Kosmické písně, hele, taky slaví. Pozveme vás na natáčení nových premiérových dílů zábavné show Poslední zhasne. Spojač to už se mělo hrát za minulého režimu. A na závěr několik z vás odměníme předplatným Mladé fronty dnes. Všichni to známe. Na podzim se vždycky náhle změní počasí a slunečné dny nahradí dny plné deště s nedostatkem světla a chladná rána k tomu. Nejednoho člověka pak schvátí akutní podzimní deprese. Jak je zahnat do kouta, vám poradí Heidi Janků ve svém pořadu Na pohodu s Heidi. Už jsme si říkali, dobře, struktura dne, nějak si to naplánovat, vyjet někde do zahraničí, ne každý má ty možnosti a finance, aby v zimě mohl někam vyjet. Tak čím ještě bychom se mohli tak nějak nabudit? Najít si novýho partnera? To jsou takový extrémy. Myslím si, že by to taky mohlo pomoct z těch věcí, které jsou takové jako lidsky. Ale kdo by chtěl depresivní ženskou, že? No, možná by se to změnilo ten stav s novým partnerem. Ale když se budeme bavit o tom, co opravdu jakoby, nebude to žádná změna velká, tak myslím si, že hrozně dobrý je naučit se pamatovat si a prožívat pozitivní zážitky z každého dne. Mm-hmm. Někdo to opravdu dělá, že večer, než jde spát, tak si prostě projede v hlavě ten den a vypíchne situace, kdy mu bylo příjemně, co zažil hezkýho, koho příjemného potkal, anebo si i představuje, na co se těší, co už se třeba blíží, ano. A že to, co teďka je, že to pomine, ano. Vztahuje se ke své rodině často, nebo prostě k příjemným zážitkům a vlastně si je oživuje v paměti. A to znamená, že takové to psaní deníčku, to je skvělý. To taky není od věci. Já hrozně doporučuju, to hrozně doporučuju. A naopak já právě dávám i jako takový specifický jako zadání, aby právě ignorovali ty nepříjemné věci, že ty si člověk vybavují hned, protože musí řešit, a naopak, aby se soustředil na to, co bylo pěkné, aby jim to vlastně neuniklo. Když jsou to fakt jako maličkosti, třeba západ slunce, jasně, nebo nějaký netradiční světlo. Nebo když se někdo na někoho usměje. Přesně. Nebo když někoho potkám, koho jsem dlouho neviděl, mám z toho radost. Jsou to fakt maličkosti, které v tom dnu vlastně zapadnou, že se soustředím na to, co nevyšlo, nebo co musím zařídit, a tyhle ty věci, ale vlastně dokážou ovlivnit náladu. Tak jako vždycky po uplynulém týdnu pro vás máme připravenou rubriku vašich dotazů. Pojďme na ně. Chtěla jsem se zeptat, budete vysílat film Manuela nebo 1001 noc? Děkuju pěkně, naschledanou. Bohužel musíme vás zklamat, tyto seriály do vysílání neplánujeme zařadit. V současné chvíli na tyto seriály nevlastníme vysílací práva. I tak paní Zuzaně moc děkuju za její telefonát. Hezký den, ráda sleduji pořad Vědmi radí. Chtěla jsem se zeptat, jestli přijímáte do živého vysílání nové věštce. Paní Pavlo, pořad Vědmi radí provozuje soukromý dodavatel tohoto pořadu. Obraťte se prosím na webové stránky www.vědmi.cz, kde vám určitě na vaši otázku odpoví. Milá televize Relax, jsem vaší věrnou divačkou. Nejradši mám pořad Vladimíra Hrona Poslední zhasne. Mrzí mě, že nevysíláte premiérové díly. Dočkáme se jich na podzim? Paní Kateřino, určitě vás potěšíme, protože premiérové díly plánujeme. Natáčení začne už za několik týdnů. Vydržte do úplného závěru našeho pořadu a dozvíte se víc. Dobrý den, často se mi stává, že nemůžu v televizním programu dohledat, od kolika hodin vysíláte seriál Si můj život. Můžete mi prosím poradit, kde mám tyto informace dohledat? Pane Miloši, aktuální program najdete vždy na našich webových stránkách www.televizerelax.cz nebo v tištěných novinových programech
nebo na online programových serverech. Mezi ty nejznámější patří Seznam.cz, iDnes.cz, TV Magazína nebo časopis Ego hospodářských novin. No a seriál Si můj život vysíláme od pondělí do čtvrtka vždycky o 20:30 večer. I vy se můžete ptát. Navštivte naši facebookovou stránku facebook.com/televize relax nebo nám zanechte vzkaz na našem záznamníku na telefonu 596 969 133. Podzim nemusí být jenom plný pošmourného počasí a špatné nálady. Především je to období hojnosti a sklizně rozličného množství ovoce a zeleniny z vaší zahrádky. Netrávíme už ani tolik času venku jako přes léto a nejednu hospodyňku začne trápit otázka, jak nejlépe vyzdobit svůj byt anebo domov. Aby nám po celou zimu bylo doma hezky a hlavně příjemně. Pojďme si ukázat, jak na to. Tady tu dýni jsem nejdříve vydlabala, nožíkem vykrojila, lžičkou vydlabala vnitřnosti a potom vlastně jsem si na tu dírku, která tam vznikla, vlastně okrájela tuhle floristickou hmotu, dala ji namočit do vody, právě aby tam byl dostatek vody pro ty rostlinky, aby nám hned neuschly. Krásně nasaje vodu a potom už můžeme aranžovat. A nejdříve dýně ještě vyložíme potravinovou fólií, tak aby zbytečně vlastně ta voda nám neprosakovala dovnitř do té dýně. A potom už začneme například s jehličím. A jednoduchým způsobem jenom naznačím, jak můžeme dekorovat. Šiška se dá také velice jednoduše do aranžmá připevnit. Můžete použít stavnou pistoli nebo ještě lépe obyčejný drátek, který kolem ní obtočíte. Pak stačí náš výtvor vložit do vydlabané dýně a třeba ovázat líkem. Tato dekorace vydrží i několik týdnů. Floristickou hmotu můžeme i zalévat, ale tato nádhera bude hezká, i když uschne. Teď si vytvoříme tento svícínek, který je vlastně taky z dekorativní dýně, který je teď všude dostatek, v každém květinářství či zahradním centru. A vlastně klasický vosk. Tak a na to máme takovou pomůcku, je to klasické vykrajovátko na pečivo. Může být třeba i ve tvaru hvězdičky nebo jiného tvaru, který se vám líbí. A ten musíme vtlačit do té dýně. Jde to docela stěžka, každopádně je to proto, abychom zachovali nějaký pěkný tvar. Pak už stačí pouze vnitřek dýně vydlabat lžičkou. Vložíme knot, běžně dostupný ve výtvarných potřebách, a zalijeme horkým voskem. Ten rozpustíme v plechovce ve vodní lázni. Po vychladnutí vosku máme krásný svícínek, který můžeme pak dále naaranžovat podle našeho vkusu. Nezapomeňte, že i samotný proces výroby má být pro vás zábava. Pomoc vám může i kamarádka nebo děti. Vláďa Hron si pro své fanoušky připravil na aktuální sezónu velkolepé předvánoční turné. Série koncertů s názvem Vánoční hvězdy 2016 odstartuje 22. listopadu v Piešťanech. No a během jednoho měsíce procestuje řadu měst po celém Česku. Turné bude jezdit v kompletním složení, na jeviště nás bude přes 70, to znamená big band, smyčcová sekce, pět hostí, nebo respektive pět zpěváků, já, Ilona Čáková, Lucka Černíková, Vojta Drahokoupil a solistka opery Národního divadla Kateřina Jalovcová. No a pochopitelně ten dětský sbor a v Ostravě, to je důležitá informace, právě Permoník, který bude slavit stejně tak jako já 50. narozeniny, vystoupí v kompletním složení a to je 160 dětí. To znamená, že ostravský koncert v Gongu bude vlastně největším koncertem celého turné a tam nás bude 205 na jevišti. Zkuste si to představit. 205 lidí na jevišti, v hledišti 40 diváků, teda v hledišti 40, 30 a 40 diváků. Já doufám, že víc. Doufám, že bude plno. Parodii na laciné sešitové detektivky s názvem Adéla ještě nevečeřela natočil v roce 1977 Oldřich Lipský podle námětu a scénáře Jiřího Brdečky.
té době už spolu měli na kontě několik filmů. Za zmínku stojí určitě i nedostižný Limonádový Joe. V roce 2016 se téma filmu Adéla ještě nevečeřila stává opět aktuální. Tentokrát se o muzikálovou inscenaci postarají v pražském divadle Broadway. Hlavní roli Nicka Cartera stvární Michal Kavalčík v alternaci s Petrem Vondráčkem. Zdánlivě se ale může stát, že Michal Kavalčík, který je z minulosti známý zejména pro svou alternativní postavu Rudy z Ostravy, nemá s postavou uhlazeného amerického detektiva nic společného. Ostatně Michal nám o tom řekl více v pořadu Živě z Paládia. Jak si tu roli užíváš? No tak mě neřekli, že to je až taková makačka. Protože co ty říkali na začátku? No ne, no tak ty víš, že tam máš nějakých 12 převleků, ale neřekli ti, že třeba na 4 převleky máš 22 vteřin. 22 vteřin? No a neřekli ti, že na začátku celého představení si dáváš takové ty jégrovky, to prádlo, to se nosilo, že jo, kdysi za starých časů, 30. 20. léta, to je bavlněné, takže se do toho oblíkneš, to má dlouhé rukávy. Takže máš spodní prádlo, jégrovky, pak si dáváš první kalhoty, pak si dáš druhé kalhoty, košili, vestu, ještě jednu vestu a sako. A postupně po těch scénách vždycky něco odhazuješ, až zůstaneš v těch kalhotech, které máš jako první. Takže už na začátku představení tvé tělo má teplotu asi 45 stupňů a to si ještě ani nezačal hrát. Takže se zapotíš ještě, než přijdeš na pódium. Já už takhle jako vždycky tady ty koutky utírám právě už 3 minuty před začátkem představení. No tak to je dobrý. A takže to vlastně jako musíš odhazovat. Není to tak, že no, se převlíkáš, že zrovna napadlo, jako jestli není nějaký expert na převlékání, že jo? Prosím tě, zavolám. Takže... Ne, je tam jako první půlka je vlastně svlékání postupně, pak je samozřejmě pár převleků a v druhé půlce jsou dva 20-vteřinové převleky, kdy z Nicka Cartera jdu do takzvaného toho slavného převleku, kdy Nick Carter má ten černý kostým, my tomu říkáme dar přítele Batmana. A nebo dar přítele Michaela Jacksona, protože připomínáme takové ty jeho časy, když používal to úzké, elastické, černé prádlo. Ale zatím to stíháme a diváci se baví, no. Ani tentokrát nesmíme zapomenout na dalšího hosta v naší oblíbené Late Night Show 7 pádů Honzy Dětka. Pojďme se podívat, kdo dorazí tento týden. Mimochodem, ty jsi vyhrála spoustu literárních soutěží, že jo? Já spoustu, ne, asi 3. No to je dost, já žádnou, takže pro mě to je dost. Ne, jako 3x v jedný. Jsi vyhrála 3x1 soutěž? No. Jako, pak samozřejmě tam bylo nějaký pražský poetický setkání, ale to nepovažuji za nějaký svůj jako celosvětový úspěch. No takže jsi psala verše a to ti šlo? No jako svým způsobem, jo. Takže jsem básničky. Vyhrála. Básničky, prostě metafory, metonymie, všechno, co jsem se naučila v češtině, jsem tam uplatnila. Jako. Ale pak jsem si řekla, že budu dělat rap, že jo, že chci jako to hned tam hodit, ale jako... Kde jsi těm rýmům přišla, jak jsi objevila tu schopnost skládat dohromady verše? Jsi mě načtený ho nezvala, nebo tak něco? Ne, jako, to fakt ne. To... No to, ne, to není dobrý rapper, hele. Já si nejedu, jako, to není, jako... Ne, není, já jsem tu slyšel desku Kosmické písně, hele, taky slabý. My už jsme skoro v závěru našeho pořadu Halo, tady relax a nakonec jsme si pro vás připravili velké překvapení. Váš oblíbený zábavný pořad Poslední zhasné Vládi Hrona se na podzim vrátí na obrazovku televize Relax a ještě k tomu s velkou slávou. Máme pro vás připravené 4 natáčecí termíny. Neváhejte ani na minutu a buďte s námi přitom. Tentokrát se s Vláďou Hronem a jeho hosty můžete potkat v pražském divadle U hasičů. A to už 27. a 28. října, pak 10. listopadu a 19. prosince. No a natáčení bude začínat vždycky v 16 hodin odpoledne. Předprodej vstupenek bude zahájen od 14. října na pokladně divadla U hasičů. Ještě než se rozloučíme, je tady čas, kdy si odhalíme jména výherců naší pravidelné soutěže.
Minulý týden jsem se vás ptal, který český svatý oslavil svůj svátek 28. září. Správně jste odpověděli vy všichni, kteří jste napsali, že se jedná o svatého Václava. O soutěž byl tento týden enormní zájem a bylo moc těžké vybrat 3 jména výherců. Tento týden předplatné Mladé fronty dnes putuje k paní Libuši Kovářové, Lucii Kumpánové a k panu Stanislavu Slimákovi. Všem výhercům gratuluju. Pokud byste i vy chtěli vyhrát předplatné tištěné Mladé fronty dnes, zapojte se do soutěže tento týden. Tentokrát se ptám, ve kterém pražském divadle plánujeme pokračovat v natáčení zábavného pořadu Vladimíra Hrona Poslední zhasne. Své odpovědi mailujte tak, jak jste zvyklí, na mail soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naši horkou linku 596 969 133 a do vaší odpovědi nezapomeňte uvést své kontaktní údaje. První 3 autoři správných odpovědí získají celoroční předplatné tištěné Mladé fronty dnes. Pojďme si teď společně zrekapitulovat, co všechno jsme si řekli tentokrát v pořadu Haló, tady Relax. Už víte, jak zatočit s podzimní depresí. Čím ještě bychom se mohli tak nějak nabudit? Najít si novýho partnera? Odpovídali jsme na vaše dotazy. Poradili jsme vám, jak vyzdobit podzimní domov. Vlastně pokrájela tuhle floristickou hmotu. Vladimír Hron vás pozval na vánoční turné. Bude vlastně největším koncertem celého turné a tam nás bude 205 na jevišti. Michal Kavalčík představil muzikál Adéla ještě nevečeřela. Šili vestu, ještě jednu vestu a sako. Dozvěděli jsme se, kdo dorazí do 7 pádů Honzy Dětka. To není jako... Ne, já jsem toho slyšel desku kosmické písně, hele, taky slaví. Pozvali jsme vás na natáčení premiérových dílů Poslední zhasne. Historická věc, poněvadž to už se mělo hrát za minulého režimu. A dozvěděli jsme se jména výherců předplatného Mladé fronty dnes. A to je pro tento týden úplně všechno. Mějte se krásně, pište, volejte, mailujte a sledujte televizi Relax. Na viděnou.